Klasický dopis Ježíškovi od určitého věku už asi píše málo kdo. Pak se ale nemůže divit, že nedostane to, co si přál. Jmenuji se Tommy Kup a ukážu vám, jak se píše dopis Ježíškovi ve 21. století. Abyste svá přání mohli zapisovat průběžně, jakmile vás napadnou, vytvořte si účet na tommykup.cz. Díky mobilní verzi si svá přání budete moci poznamenávat, i když zrovna nebudete u počítače. Do seznamu přání můžete vyplnit obecný název, detailní popis, webovou adresu a jestli nevíte, kde dárek koupit, nahrajte alespoň jeho fotku. Ježíšek si s tím už nějak poradí. No a to je vše? Dopis pro Ježíška je hotový a nikdo kromě něj ho nevidí. Pro případ, že by něco nesehnal nebo na něco zapomněl, doporučuji dát k seznamu přístup i zbytku rodiny. Alespoň budou mít rodiče inspiraci na dárky k narozeninám. Je to jednoduché. Stačí přejít do sekce Přátelé a do vyhledávacího políčka postupně napsat e-mailové adresy lidí, se kterými si dáváte dárky. A ještě jeden bonus. Nejenom, že uvidíte hezky pohromadě přání svých přátel, navíc si k nim můžete zapisovat i svoje nápady na dárky, které by je mohly potěšit, ale které je ještě předčasné kupovat. To už je ode mě ale opravdu vše. Věřím, že se vám moje online dopisy Ježíškovi líbí a přeju pohodové Vánoce. Váš Tommy Kup.